Takže čus, jmenuji se Hacker One, no a já vás vítám u tohohle dalšího videa. V tomto videu si řekneme něco o mých streamech a celkově tak nějak o mých videích. Takže jako streamování, začal jsem nedávno streamovat a musím uznat, že streamování mě zatím neskutečně baví. Streamování je něco, co jsem chtěl dělat už fakt hodně, ale opravdu hodně dlouho. Asi tak 2 roky dozadu, ale vždycky to dopadlo buď to tak, že jsem prostě měl nízký bitrate, nebo prostě málo FPSek, anebo ta odezva byla klidně 3minutová, ale to bylo na Twitchi. No, každopádně těch pokusů bylo vážně, ale opravdu vážně, ale si nedělám sakra srandu, vážně hodně. No nic, každopádně co se teda děje na mých streamech? Děje se vlastně to, že já hraju Hearthstone a hraju takový ty nenáročný hry, tudíž early access hry, indie hry, prostě hry, které nejsou nějak extra náročný, nějaký soustředění a nemusíte být v nich nějaký extra skill, abyste to prostě nějak dávali, aby bylo tak nějak na co koukat. OK, takže streamy budou pravidelně v úterý a v sobotu ve 20.00 bude začátek, no píš tak 19.55, abyste to tak nějak ještě stihli připravit, protože zatím se mi na každém streamu stalo, že se něco muselo pokazit a na čtvrtečním streamu to nakonec dopadlo tak, že jsem musel vypnout celý stream, protože jsem si omylem přenastavil OBSko a jenom jsem něco zkoušel a pak jsem toho nevšiml, takže prostě čtvrteční stream dopadl katastrofálně a to se vám taky omlouvám. Ale v sobotu vám to všechno patřičně vynahradím. Takže tak, úterý a v sobotu budou pravidelné streamy. A jinak budou streamy třeba v pondělí od 6 do 8. Jo, prostě to bylo taky ty dnes pravidelné streamy, jak se mi zrovna bude chtít, který nebudu nějak extra ohlašovat, jen to třeba hodím na fanpage, že prostě je stream a tak dále. No a teď si jdeme promluvit o těch mých videích. Já jsem z části netočil teď ty 3 týdny, z části z toho důvodu, že jsem prostě byl na to psychicky špatně, že mi nebylo zdravotně dobře a tak dále, takový ty klasický výmluvy. Zároveň já mám hrozný problém u YouTube poslední dobu obecně, že mi se hrozně málo co líbí a opravdu hrozně málo co jsem schopný vydat, když to má být moje video. Takže já jsem natočil asi takových 10 videí a z toho jsem neuploadnul nic. Problém je ten, že jakmile něco natočíte, tak to musíte hned zeditovat a hned to v podstatě uploadnout. Pokud to prostě budete mít v kompu třeba 4 dny a furt si to budete pouštět, tak už tam uvidíte ty chyby a to video už pro vás nebude tak dobrý. Občas se to prostě stává, že ta moje tvorba se mi absolutně vůbec nelíbí, že já prostě natočím nějaký dobrý video a pak je hodně těžký natočit další video, který by bylo stejně dobrý a nebo dokonce lepší. Takže tohle to asi k problému k točení mýmu, že občas prostě nejsem schopný něco natočit nebo takhle. Jsem schopný to natočit, ale nejsem schopný to zeditovat a uploadnout, protože se mi to prostě nelíbí. Naprosto vůbec. Ještě sám na závěr tak trošku chci omluvit, že tady to video opět není nějaký tématový, jakože extra, že budu probírat nějaký téma, který by vás mohl zajímat, nebo aspoň pobavit, nebo nějak něčím zaujmout. Tady to video je zase jenom o mně, ale já jsem měl nějakou určitou potřebu tady to všechno prostě vyjádřit a toto je zase další potématový video a co je potématový video, už jsem vysvětloval v prvním díle, takže se na to ještě tak koukněte. Jde vlastně o to, že ty videa nejsou na takový úrovni jako ty normální tématový videa. Takže to je tak všechno z toho videa, já doufám, že se vám aspoň tak trošku líbilo tady to video, nezapomeňte se když tak kouknout na Twitch, dát follow a dívat se na streamy. Takže to je tak všechno, mějte se krásně, užijte se zbytek dne a zatím čus.